Je to se mnou trenér domácích Vít Katnar. Vítku, rozhodl prakticky začátek zápasu, jak se viděl ty ten rychlý start? Jsme se na to chystali, že chceme dobře do toho vstoupit. Myslím si, že jsme měli dobrý tréninkový týden, to znamená, že se to propsalo hned v tom začátku. Potom si myslím, že jsme ten zápas měli docela pod kontrolou. Jestli něco, tak jako málo gólů, no. My jsme měli spoustu šancí do obrany, nakoncentrované, všechno jsme sbírali, co jsme chtěli. A vlastně dobrý výkon, jako kvalitní výkon na playoff, myslím si, výhra nakonec pod kontrolou, i tu třetí třetinu jsme zvládli, takže se těšíme na zítřek, musíme se znova nachystat v hlavách a zítra věříme, že si zase dojdeme naší hrou pro postup. A je potřeba na zítřek něco měnit? Určitě si něco řekneme si nějaké detaily, ale hlavní je nastavit holky, aby holky byly dobře v hlavách, aby byly připravené, odpočnou samozřejmě kondičně, dobré rozběhání zítra a jdeme na to. No. Dobře, hodně štěstí zítra. Děkuji. Je tu se mnou hráčka utkání Veronika Balejová. Verčo, jak se viděla celý zápas? Bylo od nás důležité dobře vstoupit do zápasu, následně dobře vstoupit do každé třetiny zápasu. To se nám naštěstí povedlo hned ze začátku a tím pádem jsme mohli nějak korigovat tempo zápasu a snažit se udržet soupeře pod kontrolou a k ničemu ho nepustit. Takže z naší strany dobře zvládnutý 2 góly, asi v pohodě obdržený. Dobře, děkuji, hodně štěstí zítra. Díky.